Bougra. Stala se neuvěřitelná věc. Poprvé v životě vidím auto s manukama. No, tak se jmenuje balík těch dřeníků. Těch dřeníků? Těch tam je 10 kusů. No? Nevíš, jaké já. Takovýhle jahodovej? Já bych si dal... Takovýhle bys si chtěl? Já chci ten jahodovej. Ale ty jsou po 12, to je hodně, nebo to máte? To je po 12, no. Ty rozdělání nemám. Těch tam je hodně, víš? To bys musel... Já bych si dal to. Tak, raketu si myslím, že bys... Tady bude tady otevřen. To je jako hodně kačů. Já nevím, kde to otevře jako. Pán to otevře. Já to otevřu. A podívej, ten to ví, kde to má. Ty jo, hele, plný auto na nuku. Plný auto na nuku. Tak, teď to máte hnedka tady. Jestli se k tomu dostanu? Nedostanu. Tak, tady jsou tyhle sty. To vemeš ty? Honem za babičkou, ať to dáme na zákup, jo? A tady máme raketu. Tak, a to veme Vojta. A taky, ať to dá babička do mrazáku. Tak. Tak jo, děkujem. Mějte se hezky. Mějte se na kanál. Jarvisy, ke mně. Jarvisy, ke mně. Díky. Jarvisy, katapultuj ho. Katapultuj Vojtu. Pryč tenhle řidič. Máte auto. Díky. Nedělám nic. Jarvisy, si. Jedem. Dobře.